Lukáši, který si mám jako vybrat? Niky, na to si podíváme v dnešním videu. Tak podívej, je to úplně jednoduché. Základní dělení štětců jsou štětce vlastně syntetické a štětce přírodní. Syntetické mají tu vlastnost, že se do jejich vláken dostane míň barvy, protože jsou syntetické. Používají se proto například pro zvýrazňování hran, eventuálně pro dry brush. Dál bych doporučil spíše na ostatní všechny práce štětce přírodní. Tady potom záleží, co chceš vlastně jakoby malovat. Jako do začátku ti stačí možná 2-3 štětce, vzít nějaký hrubší, něco takového, třeba tenhle ten Monster Brush je hodně oblíbený, je to štětec od Army Painterů, má vyšší chlup, krásně ostrou špičku, nabere dostatek barvy do sebe, takže vydržíš vlastně díl malovat souvislé plochy a nemusíš pořád barvu namáčet a nestane se ti to, že tu barvu dostaneš vlastně až jakoby na konec štětce, tím se ničí. Dál tady máme štětce od Feldherru, rozdíl v rukojeti, každému se drží něco líp, hůř, a nebo vlastně úplně základní řada, tady takhle vlastně od Army Painterů, jsou to ty nejlevnější štětce, co nabízíme, ale pořád je tam rozdíl třeba 50 koruna mezi tou vyšší řadou, určitě doporučím si něco málo připlatit. Dobře, a vidím, že tady máme třeba ploché štětce, tady máme kulaté. Co používám na co, nebo je to jedno? Jo, určitě to není jedno. V zásadě ploché štětce používám na techniku vesměs pouze dry brush, kdy to funguje tak, že já vezmu, chci tady tu hranu zvýraznit, plochým štětcem jedu přes hranu, krásně mi tam chytá barva. A jak jsem říkal, používám na to spíš ty syntetiky, protože té barvy tam není zbytečně moc a nemusím vlastně ten štětec potom vymáchávat jako na sucho, že to ten dry brush na nějakého kapesníčku tolik. Potom jsou štětce úplně miniaturní, něco takového. To se používá vyloženě na malování očí, nějakých figurek malinkých, nějaké spony od batohů, knoflíky. Takové jako fakt malé detaily. Malé detaily, přesně tak. No a potom jsou štětce delší štětce, ty se používají na Edge Highlight, to je taková jako speciální technika, kdy už máš nakreslenou vlastně souvislou plochu té figurky, ale vypadá to tak jako prostě ploše. Takže chceš vzít a vlastně zvýraznit jako kdyby obrys toho, co si namalovala, a v ten moment potřebuješ nějaký štětec a ta je finta v tom, že to vlastně nebarví jako kdyby špičkou toho štětce, ale tou hranou, proto chceš, aby ten štětec měl jakoby co nejdelší chlup, aby si to dělal dobře. Lidi občas dělají chybu v tom, že vezmou a koupí si štětec na Titan 100 právě jakoby co nejmenší, že tu hranu jako pojedou prostě tou špičkou a to je špatně, je to strašně pracné. A mám se o ty štětce nějak starat, abych je nezničila, aby mi vydrželi co nejdýl, nebo co mám a co nemám dělat, aby mi vydrželi co nejdýl? Jo, tak asi základ úplně je ty štětce skladovat s nějakou ochranou na štětce, nějakou bužírkou, něco takového. Většinou ty štětce s tím i přijdou, kdy přišli bez toho, tak se zničí už při přepravě. To známe z reklamací našich zákazníků, že jo. Prostě vezmu, nasadím na štětec, potom někam schovám. Zase štětce určitě nehážu volně do šuplíku, mám na ně nějaký držák, mám na ně nějaký kelímek, něco takového. Jinak, co se toho skladování týče, je to všechno. Samozřejmě vždycky je vracím zpátky čisté, nenechám barvu zaschnout, potom se to dělá fakt špatně, dostává se to z toho hodně blbě. Při samotném malování tam je taky pár pravidel. Je dobré vzít a naučit se dávat tu barvu bokem z těch lahviček, protože ten štětec vezmu a ponořím ho do té barvy až úplně přes tu špičku, až tady k tomu ocelovému držáku těch chlupů. Ta barva zaleze až dovnitř a už ho tam nikdy nevytáhnu. Potom se stane to, že ten štětec už nebude tu špičku držet takhle pěkně, ale roztáhne se celý tím tlakem vlastně spod toho plechu. To je asi jako hlavní pravidlo. No a zase prostě vezmu, domaluju, vyčistím, schovám. Stačí čistit obyčejnou vodou? Jo, pokud je ta barva čerstvá, tak stačí jenom obyčejnou vodou. Samozřejmě to tu barvu nějakou pochytá, pak je třeba použít nějaký speciální přípravek.
ty už jsem se tady taky nachystal, jsou různé. Tady jsem si vzal o dva lecha, jsou dva, je to vlastně cleaner a restorer, takže vlastně čistič a potom opravovač, konzervant, nevím jak to nazvat česky. Funguje to úplně jednoduše, tohle si to vezmu, naliju si někde zvlášť do sklinky, a to teda dávám většinou do viskovek nebo do nějaké půlky, protože ať na to jakoby vidím, nedám to do nějaké prostě 4-decové věci od Coca-Coly. Vezmu, naliju tam vlastně ten cleaner, dám tam štětec, tady je to celkem jedno, jde to ponořit jakoby úplně celé až klidně po semhle, nechám ho působit, pak to vezmu a je fajn, já to dám třeba o ruku, protože jak je vlastně textura té ruky, tak to z toho hezky jako kdyby jemně vytáhne tu barvu. Potom už je to v pohodě, pokud je to nový štětec, když už ten štětec něco zažil, tak už nebude držet tu špičku tak dobře, ty vlákna se časem unaví, potom používám vlastně i ten restorer, funguje to úplně stejně, namočím na 5 minut, vytáhnu, snažím se tam tu špičku udělat ručně, ono to potom vezme, zaschne to v nějaké poloze a právě tady tohle ten přípravek dělá to, že to tak potom zůstane. Mm-hmm. Máme ještě tady takové hodně... Chlupaté štětce. Ano, já bych řekla, no, že hodně připomíná štětce na make-up pro nás ženy, že ano? No, jako vtip je, že se dá použít vlastně místo těch štětců i normální štětce na make-up. Jsou to speciální štětce od Army Painterů, jsou to Masterclass, takže jakoby ta nejvyšší řada těch drybrushových štětců. Používá se to na nějakou velkou bojovou techniku, když mám třeba nějaký tank a nechci tam obtahovat jednu hranku vedle druhé, tak vlastnosti tady z těch make-upových štětců jsou ty, že krásně vezmou a zvýrazní pouze ty hranky, i když je to hodně členitý model. Nebo dovedu si představit i nějakého ještěráka obrovského, když budeš barvit, který má hromadu šupin, tak tady tímhle s tím štětečkem to bude úplně krásně. Tak já ti děkuju, konečně jsem se o tom dozvěděla i něco víc. Super, a když jsi přesně nevěděl rady, koukni na naše stránky, na kategorii štětce, je tam všechno hezky popsané a můžeš to i doma nastudovat sama pro sebe.